Takže ahoj, já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online a dnes je středa a to znamená jediné a to jsou tedy aktualizace. Dnes nám Star Stable tým do hry přidal vlastně středověký festival, takže se na všechno budeme kouknout. Máme tady mít i nějaké nové zbarvení koníku a festival tedy bude pokračovat ještě další vlastně 3 týdny, budeme mít ještě další 2 aktualizace z festivalu, takže já se na to moc těším a my se můžeme jít na to podívat. Takže vlastně ten festival se nachází takto tady za Riding Hall a Ježiši Maria, je to úplně nádherný už jenom teď. Juj. Ok, je to zase něco nového a já už teď to miluju. Ok, tady to, wow. O můj bože, to jsou ty dráčci, koukejte na ně. Ok, my se teda ve hře budeme moct i zakoupit a já se na to hrozně těším, protože vypadají úplně dokonale. Si určitě koupím teda toho černýho. Zde už máme i nové koníčky, nové zbarvení. A tady to by měl být teda lipicán. OK, ten je krásný, ten je boží. Já teď teda taky sedím na lipicánkovi. Já to plemeno úplně miluju. A potom tady máme teda ardenského koníčka, černého a ten teda vypadá taky moc krásně. My mu můžeme dát i jako takhle. OK. Jezus. A zrovna tady ta barva k němu i fakt jako jde. Takže uvidíme, jakého z nich si zakoupíme, ale vypadají teda moc krásně. A vlastně tady ten ardenský koníček už byl omylem přidán na 1 aktualizace. Star Stable Team ho omylem dal do hry. Ale teda, OK, máme tady toho fakt hodně, je tady i kupa lidí. Takže doufám, že se nic nebude sekat, že to všechno pojede. A jdeme teda tady k Big Bunny, která už je také oblečená teda do středověkého nějakého kostýmku. OK, vítej. Musíme se naučit nějaké věci ohledně vlastně rytířů. OK, ona nám to tady zde ukáže. OK, to si číst nebudeme, protože si myslím, že to vůbec není potřebné. OK. O můj bože, to vypadá fakt krásně. To jsou tady prostě obchody. Jo, OK, máme tady i skřínku. Tady budou určitě ty nové účesy. Viděla jsem i teda videjko, kde holčina dávala i nové účesy, které mají být přidané do hry. Takže na to já se moc těším. Tak popojedeme. OK, tady můžeme teda koupit nové koníčky. To už jsme si ukázali, to jsem stihla trošku dřív. Nevadí. Tak. Ťapkáme dál. O můj bože, tady to vypadá prostě úplně luxusně. Tady je hrozně moc lidí. OK, tady je teda arena na trénování. OK. Tady to si přeskočíme. Jdeme dál za Big Bunny. Tak. OK, kam máme jít? Sem máme jít. OK, tady teda... Teď jsou takové jako věci, které mě teď úplně nezajímají. Já bych si šla už nakupovat a tak dále. Každopádně jdeme to tady teda projet, aby nám to Big Bunny ukázala. Tak máme to hotové. OK, teď už můžu teda jako začít sama, jo. Tak máme tady teda hned další úkol. A úkol je zde. Ani nevidím jméno. OK, Sancho. OK, tak ano. The first thing was his shoes, a horse, 3 horses, elegant. OK. Ano, nebudeme si to teď všímat, nebudeme to číst, je to moc dlouhé. Tak. OK, ty mi tady budeme jako fakt jako, protože Star Stable Team dal vlastně trailer, kdy bylo, že vlastně naše postavy fakt jezdí jako na koních a jakoby šermujou tam, což je úplně o můj bože. OK. Jdem na to. My tady fakt budeme šermovat. To je hustý. O můj bože. Tak to je dokonalý. Ježišmarja, já to miluju. OK, sice můj set se k tomu teda nějak teď nehodí, ale ten se za chvilku změníme, půjdeme si koupit nové věcičky. Ale toto je teda božský.
Doufám, že Star Stable tým přidá v průběhu dalších jakoby třeba 14 dnů double star coiny, abych si je teď všechny mohla utratit zde, protože si myslím, že to bude velmi jednoduše tady to bude dokonalý. OK. Time. No já vím, že jsem to udělala úplně dokonale. OK, tak to je hustý. To je hustý. OK. Máme tady zde nějaké další úkoly, abych nezačala dělat něco. Myslím si, že nemáme. Takže. OK, půjdeme se kouknout tedy sem. Tady máme asi zřejmě jenom jakoby jídlo pro koníka. OK, klasika občerstvení. Tak, zde máme kadeřnictví. Já si myslím, že asi moc nefunguje ještě. Jo. OK. Mě by se mohlo, kam mám dají teda ty nové vlasy, jestli to bude tam. OK, tady máme oblečení a výbavu pro koně. Je to teda hrozně všechno drahý. Ale úplně hrozně drahý. OK, to fakt jako stojí ranec peněz. No, to nevím, jestli Star Stable tým úplně jakoby pošefil, protože teď ho lidi sežerou za to, že to tady je všechno hrozně moc drahé a tak dále. Ok, máme tady teda ještě nějaké jakoby další věcičky. Ok, tady máme postel. Co máme tady? Tady máme taky postýlku. Ok. Tady taky. To se tady teda projedem. Ok, tady máme zase červený stán, chápu, tady se to teda takhle bojuje. No, jakoby čekala jsem trošku linku víc, teď jsem trošku zklamaná, možná to je i slyšet. Nevím, co k tomu mám momentálně dodat. Ok, tady máme ty dráčky. Jak si dostanu s dráčkama? O můj bože, Spark, Ember Call. Ježišmarja, ten Spark, ten je dokonalej. A ještě tady máme Flame. Já chci Flama. Ok, hide me. O můj bože. Já ji chci i hned domů. Každopádně teda já si jdu vzít nějaké asi vybavení, které by se sem lépe hodilo. A asi si koupíme i teda toho ardenského koníka, protože ten se mi jakoby líbí. Já moc černých koníků nemám, takže se jdeme koupit. Hřívu mu dám asi tady tu, ta je taková, tady k tomu se to určitě hodí, tak to jo, budeme to brát podle tady toho. A kdyby tam bylo třeba Yes Knight. Já, aha, to už mám jméno. Oh můj bože. Tak, Knight Rider. Knight Rider, ok. Adult, koupíme si ho, ano, chci si ho koupit. Yes, ten je krásný. Ardenský koně mi se hrozně líbí, jak jsou takový prostě fluffy, takový jako tlustoučký. Trošičku víc. Tak, jdeme si ho samozřejmě vzít hned. Ok, Ježišimaria, to je bobíček, cvaloušek. Tady u toho černého mi přijde, že to je ještě víc vidět, že je prostě jakoby ten kuň tlustý, jo. Jdeme si teda vybrat nějaký set. Já mám hrozný bordel v té stáji, jo. To už jakoby všichni víme, ale tohle fakt je jakoby ohavno, co jsem tady opět dokázala způsobit. Chci si za to jako asi omluvit, protože to je fakt kekel, to je jakoby, OK, jdu asi udělat největší chybu v životě, ale jdem si koupit nějaké ty věci. Úplně se mi jakoby do toho nechce, nebudu lhát, ale chci, aby prostě to video, jakoby na to video byla ta atmosféra prostě tady toho festivalu. Takže jdu vlastně utrácet kvůli vám. Aspoň to můžu na někoho svést. Každopádně já si sem prostě takhle napleskám teď ty věci, vůbec nad tím nebudu přemýšlet, kam to dávám. Hlavně, že to někam dám a nebudu to mít tolik toho v inventáři. A jdeme tedy sem. Líbí se mi tady to je takový jakoby cute as fuck, ale mně se líbí hrozně tady to. Okay. It looks so good. A i k tomu koně si myslím, že by to šlo, takže jdeme si to koupit. K tomu se tedy asi koupíme i... Čekejte, dáme si takhle na sebe, aby jsme to lépe viděli. K tomu se asi koupíme tedy i tady tento veliký klobouk. OK. K tomu je teda tady ta podsedlovka, ta vypadá fakt jako mega dobře. Takže tu si také zakoupíme takhle. A poté tady jsou tedy tady ty taky tady sedla. Ale ty se mi třeba vůbec moc jako nelíbí teda, jo.
Já bych si to asi i koupila, ale ty fakt nevypadají hezky vůbec. Abych pravdu řekla. OK. Fuj, a ještě jakoby tady k tomu černému koni se to opravdu nehodí. Jo, nebudem si jako nalhávat, ale takhle světlý to fakt nevypadá hezky. Ok, pak tady máme teda tady to, ale to mě se upřímně už tolik jako zas nelíbí. To mi přijde lepší takhle tady, to mi přijde jakoby cute. Jo, ale jako nevím, no, tady ty sedla mi se to hrozně nelíbí. Mně se to fakt jako hrozně nelíbí. Si nemůžu nějak jako pomoct. Ok, můžeme si koupit ještě tady ty třeba šedý... Mně to vypadlo. Vypadlo mě to. Jak se to jmenuje? Ježišmarja, to jsem nechtěla udělat. Jak se to jmenuje? Šedou sukni, nebo takovou divnou šedou, to asi úplně není šedá. Nevadí, jsem barvoslepá, ale tak to už samozřejmě vela z vás ví. Kdybyste to vypadá fakt jako mega dobře. To vypadá fakt jako dobře. Ok, kde ty holčiny sehnaly tady ty vlasy? OK, tak tady nám ještě furt něco uniká. Tady nám velmi něco uniká. Já potřebuji vědět, kde sehnaly ty vlasy. Protože už jsem tady viděla pár holčin tady s těma vlasama. Anyways, já tady nikde nemám. Vidíte? Ona je má taky. A ty jsou ve hře. OK. Takhle tady ještě máme výběhy, máme tady právě gotlandského koníčka, máme tady ardenskýho, Shira tady máme. Jo, jakoby Star Stable Team to udělal graficky určitě moc hezky, vypadá to jako zajímavě. A jediný, co mě jako mrzí, je to, že jsem třeba rovnou nepřidali ty účesy, nebo ještě jakoby nějaký další aktivity, co my bychom tady mohli teoreticky dělat, OK. Ten koník je hrozný, jak je pomalý, takže já jdu z něho asi tady sesednout. A nakrmíme ho, postaráme se nějak o něj rychle. Tak, máme teda zde ještě tady tu tabulku. Vítá nás to tedy vlastně tady do toho domu. A tady máme teda vlastně bílej teda dům, teda bílej modrý dům. A pak tady máme jako rytíře, poté tady máme vlastně jakoby červený a žlutý. Tak a my si tady máme vybrat, jakou jakoby tu odměnu my bychom rádi měli. Mně se líbí třeba tady to docela teda, jakoby nevypadá to špatně. Myslím si, že tady ty budou vypadat líp, třeba ta modrá bude vypadat určitě líp. Vypadá tak jako zajímavě. Takže jdem si to teda vzít. Ano, jsem si jistá. A co je tady toto? Takhle, když to dám... House. Ne. Tak jo, jsme teda v tomto modrým. My tady asi budeme bojovat teda proti sobě, nebo já vám teď úplně nevím, ok, nevadí. Challenge. Ok, chci dát challenge. Ale tady já vůbec jakoby nevím, jo, o co tady jde. Takže rychle to tady zkusíme nějak teda jako udělat. Boom, všechno tady narazíme. Doufám, že tady správně to momentálně dělám. Co nejlíp, jak mohu. Tak to zkouším dát, akorát jsme si možná mohli vzít lepšího koníka, než teda level 2, ale nevadí. My to stihneme. My to krásně stihneme. OK, finish. Continue. OK, a dostáváme teda pak potom tady ty erby, tady ty odměnky a za to teda poté dostaneme teda ten meč, nebo ten meč, prostě tady to, ten meč, budeme tu říkat meč, já nevím, jak se to jmenuje, ale za to teda poté dostaneme, jestli to chápu správně. Nevím, jestli to chápu správně, ale asi by to tak tedy být mělo potom, co tak jako tak. Můžete mě samozřejmě opravit v komentářích. Víte, že já úplně jako neumím nic moc vysvětlovat, ale tak já... Bohužel už tomu tak je. Každopádně jsem trošku zklamaná. Trošičku jo, tady z toho eventu, protože jsem čekala trošku víc. Trošku víc, ale nevadí tedy, no. Nevadí. Co se dá dělat? OK, vyřešila jsem můj tady problém s vlasama. Prosím vás, ty vlasy budete mít vždycky, pokud budete mít takovýhle
ten kýbl na hlavě, kovovej, tak byste měli mít vždycky. Jo, tak nemáte, tak asi podle toho taky, jaký typ vlasů budete tedy mít, zřejmě. No, nevím, jsem trošku zmatená, ale teda mě mrzí tady to, že prostě tady stále nejsou ty nové vlasy, abych je fakt jakoby uvítala ve hře, protože vypadají úplně božsky nádherně dokonale. Ale bohužel a stále tu teda nejsou. Můžeme se to ještě sem takhle projet, jestli tady náhodou někde něco nebude, ale myslím si, že to je úplně vše, tedy tady z těchto aktualizací. A máme krásného nového ardenského koníčka, který sem úplně hezky zapadá. Myslím si, že ho sice budu používat jenom takhle tady na tento festival a pak už ho asi úplně nevytáhnu, ale jinak teda koníček jako pěkný zbarveníčka, to určitě jo, a doufám, že teda příští týden se to nějak rozjede. Já doufám, že se vám dnešní video a dnešní aktualizace líbily. Já už se upřímně těším na další týden, až nám tedy Star Stable Team přidá nějaké nové věci semka na festival. A pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, tak budu ráda, pokud podpoříte tento kanál lajkem, odběrem nebo komentářem nebo vším. Děkuji vám za podporu a my se uvidíme příště. Zatím ahoj!